Nebudu ti nadávat. Co to je? Dívej se, podívej, vidíš? Vidíš to? Tady, mám to. Jsem to přesolila. Viděl jsi to? Jsem to přesolila. Nečekaně. Co to je? Jana pana s jídlem. Jana pana každý jídlo. Přestaň. A zkoušel to? Jo, je to slané. To maso? Au! Ty to ještě natáčíš, ne? Jo! Tak to vysí. To by někdo trtkal, že to vzala bolestí. Chutnej masičko. To smrdí. Chutnej masičko. To smrdí jak hovno. Ukáž. Počkej, chutí doma dobré? Jo. Slané bych řekla. Chceš ty vole po chlastačce, abych dělala nějakou žrandelka. Že?